Dobrý den, jmenuji se Patrik Květinka a nejenom cirkusem je člověk živ a jedno z mých dalších oblíbených témat je antropoid. Dnes se spolu s váma a s tatínkem vydáme po stopách antropoidu. No, pomocníku. A teď vám představím ještě kluky. Jan Kubiš, Josef Gabčík z operace Antropoid, Jaroslav Švarc z operace Dino, Josef Bublík a Jan Hrubý jako z operace Bioskop. Silver A byl Josef Valčík, Out Distance, nadporučík Adolf Opálka. A tady ještě Vladimíra Petrška. Kaplana Vladimíra Petrška.